Marnosti ústup, táhni mi z cesty, krev teče z rány, ale ne zbytečně. Marnosti dneska mě nedostaneš, dneska jsme vyrovnáni konečně. Dnes stojím v poli, v zářícím ostří, v zeleném moři, netonu však. Dnes volně dýchám nad hlavou slunce, v průzračném světle neklopím zrak. Znám tvoje chutě, znám tvoje touhy, vždyť spolu žijem hezkých pár let. Vím, jak se lepíš, mazlavě vsteklá, mazlivě vleklá, vláčíš svůj pět. Stála jsi při mě, když jsem chtěl nejmín, když jsem tě nejmín potřeboval. Když jsem měl létat, zakryla s nebe, když jsem chtěl vstát, nebylo nic, což bych stál. Marnosti ústup, táhni mi z cesty, krev teče z rány, ale ne zbytečně. Marnosti dneska mě nedostaneš, dneska jsme vyrovnáni konečně. Co je důležitý, je pohled na svět. Že? Jaký člověk je, tak se dívá na svět, a to se ve všech těch formách, ve všech těch tématech pak projeví. A stejně zase vázat se na to, díval jsem se vždycky na svět, tak musím se na něj dívat, to ne přece. Člověk se mění. To zůstat pravdivý, zůstat věrný sám sobě, to se mi zdá nějak důležitý. No. Ale jestli to dělám, to nevím. A snažím se o to aspoň. Proto v tobě hledají, skrýš se těla s žalem, a to i málem jsme sytí, sytila se zákon. A už jsem se spojet, pardon. Pokud člověk tvoří, řekněme, chtěl jsem říct pro sebe, ale spíš bych měl říct za sebe jenom. Jako zcela za sebe, za svoje niterné a čili i řekněme pro radost našeho Pána Boha, tak nemůže nějak osekávat to, co on si myslí a to, co skrze něj přichází. Jako inspirace z nějakého zdroje, který tak přesně úplně neznáme. A myslím si, pokud se ptáš na to, jestli to tak jako, kdo to jak dělal, já si myslím, že ti opravdoví jako umělci, a teď řeknu třeba velikáni, ale mnozí opravdoví se velikáni nestají, protože velikáni to už je věc spíš slávy, že? A tak, že to takhle dělali. A když jsme mluvili třeba o tom filmovém umění, tak myslím, že Andrej Tarkovský taky asi moc nemyslel na to, jestli jeho filmy někdo přijme a jestli je přijme většinový divák nebo nepřijme. Prostě dělal, co musel, co jeho talent žádal. A já myslím, že odpovědnost umělce je vůči talentu, ne vůči divákovi nebo posluchači. Přežili ptáci, však byli z nich krysy, vždy plní jedu stále na čekané. My jsme všichni začínali brnkat jako solisti, jo. To znamená, když si vypadl z rytmu, tak si sám vyhověl, když to kluci, kteří začínali v muzice nebo v kapele, tak mají v sobě řád. A Jirka je písničkář hlubokce prožitého řádu. Není to žádný frivolní bluesman nebo brnkálista, je to básník a je to člověk, který jako každý správný folkář má seriózní zaměstnání mimo hudbu. Pracuje rukama a je to opravdový chlap bedna. Nevypadá, protože dělá lidické písničky. Někdy mám dojem, že jsem ho možná trošku ovlivnil tím, že čtu ty texty, že jsou komplikované a že takzvaně přispěju trpím, jo. Ale já se toho pomaličku zbavuju, kdežto Jirka drží. On je
On je prostě samorost a nikdy jiný nebude. Dneska jsme vyrovnáni konečně. Já jsem vždycky rád, když ten koncert stihnu, čili z toho vyplývá, že se asi na ně moc nechystám. A většinou bohužel nemám moc času se chystat, jaký písničky budu hrát, tak to vymýšlím, nebo se řadím vždycky na místě. Taky podle toho, podle situace tam, jakože člověk nějak má nějaký dojem, řekněme, z toho místa, možná i z nějakých lidí, anebo prostě se mu chce něco ten den hrát a tak. Pokaždý je to jiný. Je zvláštní, no trému většinou nemám, ale někdy z nějakých záhadných důvodů vlastně jo, nebo jsem nervózní. Často bývám, ale tak já jsem nervózní člověk, no tak. Ale s tou trémou to není možná, tak jako, že jestli ještě mám trému. Některý lidi měli, jako slavní zpěváci měli trému po celou dobu své kariéry. Třeba se říká, že Jacques Brel zvracel trému před každým koncertem. Takový veliká. U něj mám pocit, že se hodně tam snoubí takový jako paradoxní vlastnosti, že je zároveň i plachý, ale zároveň hodně naléhavý, palčivý, takže jako je z toho znát, jak se do věcí pokládá. Mě ty jeho koncerty baví, no, a myslím si, že je opravdu, že to je, no, je to jakož litostný. Podle čeho tedy vlastně? Podle čeho, jestli s totou poznáme? Měli uniformy bez označení a my doma přece nebudem chodit v označených, ale to jedno, stejně je po všem. A jediné, já jsem vždycky přemýšlel, proč Jiří Smrš bývá označován za českého Dylana a občas. Mně to tak formálně úplně nepřijde, stylově je to podle mě vlastně trochu jiný, i ten projev hlasový a to možná ta kytara, ale pak jsem si vlastně uvědomil, že ono jde o to, že Jirka je schopen něčeho, co vlastně v tom evropském písničkářství není tak úplně běžný, nebo není to pro něj podle mě tak typický, a to je jenom můj názor, ale on je schopen takové jako dějovosti, on vlastně vypráví asi docela velký příběhy s různýma odbočkama, zvratama, zákrutama, a to je vlastně, to je to Dylanovství v něm, to má tady vlastně jenom asi Merta a Jarda Svoboda z Trabandu a pak už mě nikdo nenapadá. A vždycky mě u jeho písniček, když to poslouchám, napadá, co řekl Jerry Garcia z Grateful Dead o Dylanovi. On o něm řekl, že v jeho písničkách se dá procházet. A to je přesně ten pocit, který mám, když slyším zpívat Jiřího Smrže. Jenom jsem pro vás chtěl srovnat řemeny obou těch kytar, které střídám. Tahle ta kytara je teda, na tom nesejde, ta je má a je na ní řemen, který teda jsem dostal darem. A dostal jsem ho od jednoho kamaráda, který ho dostal od Boba Dylana. A on od něj teda dostal celou kytaru s řemenem, s futrálem, jako na znamení úcty. A já jsem byl u něj na návštěvě a on ví, jak mám Dylana rád, a tak se ošíval, váhal, pak sundal z té kytary aspoň řemen a dal mi ho. A tak to je, všimněte si, jako, jo, to je, jaký je to řemen výstavní, krásný, zdobený, na mě popravdě až příliš, ale prostě Dylan takový je a já toho Dylana mám hrozně rád, tak jsem navíc, se mi hodilo natáhnout ten řemen na tuto, nebo dát i k téhle kytaře. A
Tento řemen je na kytaře, kterou mám půjčenou od Vladimíra Merty, i s tím řemenem, se kterým ji Vláďa používá. To jsem vám jenom chtěl říct kvůli tomu, abyste viděli, jak si stojí vrcholný americký písničkář v Americe a vrcholný český písničkář v Čechách. Jestli jsem někým jiným na pódiu. Mě by zajímalo, jestli někdo není někým jiným na pódiu. Trošku někým jiným. Jako ne, úplně jiný člověk, ale... A teď je otázka proč, jestli je to pokrytectví být někým jiným na pódiu, anebo jestli jsme na pódiu plně tím, kým opravdu jsme, a jinak je to jenom taková nějaká parkovací rychlost pro ty umělce, že tak jako, jo, ale až když jsou v tom svým, tak jsou tam naplno. A samozřejmě, že při tom koncertě se snažím do toho dát všechno, co ve mně je nejlepšího, což třeba při nákupu rohlíku v supermarketu nedělám. Takže asi jsem jako trošku někdo jiný. Jak se živit hudbou, kterou dělám? Bez slevování na svých ze svých požadavků. No, kdybych chtěl z nich slevovat, tak už bych to udělal, no. Teď už... Ne, teď prostě nech... To by postrádalo všechen smysl. Komu život by postrádal smysl, kdybych najednou... Prostě nejde dělat jinak.